Na začátku minulého století byla v Hlohovci přistavena část kostela a při této příležitosti byl kostel přesvěcen. Hlavním patronem kostela se tehdy stal svatý Bartoloměj a tím pádem se hlavní hody přesunuly na nejbližší neděli 24. srpnu. Na letošní Bartolomějské hody v Hlohovci počasí zůstalo zpočátku věrné lidovým pořekadlům, které mimo jiné praví, že v Bartolomějském týdnu se všechny bouřky stěhují do své zimní síně a proto jich nejvíce bývá, avšak nakonec vyslyšelo přání nejen hlohovecké chasy a umoudřilo se. Takže když se pak všichni sešli před domem jednoho ze stárků, mohla hodová sláva začít ve vší parádě. Sejdeme se před kostelem, někteří v krojích, někteří bez kroje, jde se průvodem vlastně do hospody, tam se vyhrává zhruba 2 hodinky, až si trošku dáme do nálady, že jo, aby jsme byli trošku veselější, tak se jde průvodem, teda když je normální počasí, paní starostce, tam se požádá o svolení hodu, tam se každý kluk si vlastně zatancuje s paní starostkou, pak se rozejdeme a probíhá to klasicky, že se sejdeme u stárka a vlastně už normálně krojový průvod na plác a tancuje se do večera. Letos žádala chasa starostku Marii Michalicovou o udělení práva k hodům až v odpoledních hodinách a za tuto změnu je zodpovědné právě deštivé počasí, které jim nedovolilo učinit tak již dopoledne. Od domu hlohovecké starostky pak zaměřili průvodem na venkovní plac ke kulturnímu domu, kde se hody pravidelně konají. Co vás ještě čeká dneska a zítra? Tak dneska určitě příjezd přespolních chas z okolí, jde tady hlavně o tady to Břeclavsko jako Chorvatská Nová Ves a Poštornou. A zítra určitě taková rarita lohovecká, je to taková akce, kterou nazýváme Maškarádi. Je to takové, jak to popsat, my se trošku hodíme do nálady, jak kolega říkal, a jdeme se obléct do takových obličků starých, které nám staré starenky jako a takové tetičky prostě propůjčili. Pak dojdeme ke sklepu, který je vyznačený majkou, tam se otrháme. Do trenek, pak jdem průvodem do hospody a pak už klasicky do kroje a jsou mužácké hody, tudíž mužáci dojdou, zaverbují si tady, zatancují s děvčatama a jde se na večeři. Koláče, víno, máje. To jsou všechno prvky pevně spjaté s pojmem moravských hodů. Další takovou neodmyslitelnou součástí hodu je samozřejmě muzika, bez které by se neobešla žádná pořádná zábava. My jsme klasická podlužácká hodová dechová muzika Pivoňka z Hlohovce. Z Hlohovce, sice nejsme všichni členové z Hlohovce, ale vzhledem k tomu, že kapelník, jako já jsem z Hlohovce a nejvíc vážím, tak jsme z Hlohovce. Je nás 15 členů, včetně zpěváků, no a fungujeme tak nějak po hodech, po plesech, po tady těch vesnických zábavách. Návštěvníci si poslechnou klasický hodový podlužácký repertoár, to znamená polky, valčíky, od Metoděje Prajky a jiných autorů, prostě, který tady k tomu regionu a k tomuto folkloru patří. Jak dlouho už spolu hrajete? Ježiš, tak letos je to přímo v září 15 let, takže slavíme takové půlkulaté výročí. Liší se nějak hraní na hodech od ostatních koncertů, od ostatních akcí? Jo, tak každopádně, protože na těch hodech je to takové uvolněnější a ten repertoár je jiný, není tak koncertní, není tak propracovaný, když ty skladby, které se hrajou na hodech, nejsou nějak méně cenné, naopak jsou spíš takové jako lépe poslouchatelné. Jaký máte vztah k folkloru? Chodil jste v kroji? No tak samozřejmě všichni, já mám pocit, že všichni ty členové, nebo na malé výjimky, všichni tady tím krojovým veselým prošli, a takže to máme tak nějak v krvi. Bartolomějské hody, to ovšem není jen tanec a zábava. Předchází jim pečlivá příprava, na které se největší měrou podílí krojovaná chasa. Je potřeba vlastně za první domluvit kapelu, to se domluvá hned z jara, jak nás volí. Potom je potřeba máju domluvit, zajistit vlastně celý chod těch hodů. No. Chasa si každý rok volí stárka, který se stará o zdárnou podobu společenských událostí, přičemž krojované hory patří mezi ty nejzásadnější. Vlhovci volí stárky rovnou 2. Letos se jimi stali Joška Beneš a František Bartošík. Volení stárka probíhá u nás na krojový ples tradičně. V jiných obcích tady v našem regionu to bývá většinou na Štěpána, ale my jsme tady patrioti, takže u nás je tato tradice zakotvena na tuto událost. Jaké vlastnosti má mít správný stárek? Tak správný stárek, tady se můžete podívat na Frantu a na Jošku, to jsou naši stárci.
a správný stárek musí být hlavně schopný zařídit tady všechny ty náročné akce folklorní, které se konají v naší obci, a myslím si, že klukům se to velmi daří a asi není víc co dodat. Bartolomějské hody mají v Lhovci silnou tradici, které si všichni místní velice váží. Já jdu letos 7. rokem a vlastně tady ta krajová tradice je zakotvena v naší rodině a jsou rád, že vlastně tady v tom kroji chodím, vážím si toho a je to prostě potřeba dát najevo, že přece jenom jsme tady prostě kluci z Lhovca a tak to prostě jako je, no, protože někteří naši vrstevníci, kteří v tom kroji nechodí, tak v podstatě si troufnu říct, že ten společenský život žijí úplně na jinačí úrovni, jo, že vlastně nějaké takové to stýkání vlastně z toho prostě vyplývá tady z toho chození v kroji a řekl bych, že to je jako důležitý faktor ve vývoji těch mladých lidí na té, v tom životě na té dědině, no. Tak já jsem začal o rok později než tady kolega, takže 6 roků chodím v kroji a dovedlo mě k tomu nějaká ta tradice a už odmala jsem chodil v kroji a kamarádi také chodí v kroji a nějak jsme se tak sešli a asi tak nějak. Už se to stydím říct, já chodím 8. rokem v kroji, jako za děcko jsem chodil od roku a půl, ještě s dudlíkem v puse do 13. pak jsem si dal rok pauzu a od 14. teda jakoby za chasu, no. Takže letos 8. rokem a jakoby určitý vztah tam byl vždycky, rodiče chodili, všichni sourozenci chodili a prostě jsme jedna banda, která spolu jezdí na dovolené, jezdíme spolu na přespolní hody, trávíme spolu vlastně veškerý, tak to o víkendech třeba volný čas, takže už i kvůli tomu, ještě se mě nechce končit, takže já myslím, že ještě ten rok dáme. My tady s Františkem, my jsme rodina, chodíme spolem, začali jsme spolem, třetím rokem chodíme, a abych to řekl lidově, po našem rekl, tak keby jsme nechodili, tak nedostaneme na hodině oběd od našich, protože je to opravdu rodinná tradice a musíme on to dodržovat. On nedostane oběd, já dostanu.